Tohle je příběh katastrofy jako žádné jiné. Když sopka Vezuv vybuchla, dopadlo na Pompeje celkem 7,5 milionů tun suti. To zpečetilo osud více než tisíce lidí. Město však pod nánosem zůstalo. Uchované a neporušené. Tak jako nikde jindy nám znovu objevené Pompeje zpřístupňují antický svět. Takže dnes s novými poznatky a přístupy můžeme vyprávět příběh lidí, kteří se stali obětí této katastrofy. Jde o zapomenuté muže a ženy, kteří žili za vlády Říma a výbuch sopky je z nenadání pohřbil. Prima uvádí Odhalený Řím. Pompeje. V roce 79 žije v Pompejích více než 20 000 lidí a zažívají období rozkvětu. Jejich město leží 240 kilometrů od Říma a 5 kilometrů od neškodného kopečku jménem Vezuv. Je obchodní křižovatkou i rekreačním centrem na březích Neapolského zálivu. Místní lidé nemají ani tušení o tom, co se stane. Že si pro mnohé z nich přijde smrt. Že se během 48 hodin stane z jejich města hrobka a časová kapsle. Již více než 200 let kopou v Pompejích archeologové. Zejména proto, že celé části města zůstaly zachovány tak, jak vypadaly v okamžiku své zkázy. Je tu tedy víc než kde jinde patrné, jak lidé v dobách antického Říma žili. Obvykle se zájem soustřeďuje na bohaté a mocné. Nejvíce lákají nálezy nábytku, uměleckých děl a dokonce i celých budov, svědčících o úrovni nejvyšší římské společnosti. Ale existovala i jiná skupina obyvatel Pompejí. Lidé často přehlížení. Takzvané modré límečky, obyčejní muži a ženy, kteří nepatřili k elitě. Máme tu řadu nemovitostí, které byly jejich majetkem. Domy, obchody, dílny a všechno, co v Pompejích tvořilo čtvrť pracující třídy. To nám dává skvělou příležitost zjistit, jak žilo 98% zdejších obyvatel, o kterých jsme toho velmi dlouho moc nevěděli. Tady kdysi bydly obchody a dílny, kde lidé zároveň i bydleli. A cílem této práce je zjistit o nich pokud možno co nejvíc. U této konkrétní stavby známe dokonce jméno jejího majitele. Jediný nález odkryl jeho životní příběh. Uložen byl v tomhle výklenku v dolním rohu místnosti, kde kdysi bývala postel. A v tomto případě jde o malý bronzový vojenský diplom, tedy jakýsi dokument, který člověk dostal při odchodu z římské vojenské služby. Teď už je uložen v bezpečí, aby mohl vydat svoje svědectví. Protože je z bronzu a nikoli z papíru, zůstal čitelný až dodnes. Jde o velmi důležitý dokument, protože z něj je zřejmé, že jeho držitelem je římský občan. Tady dole je jeho jméno. Zní Marcus, syn Dama, Sura, Garasena. Garasenus, to je velice nezvyklé římské jméno. Ani jako římské jméno nezní. A to proto, že to byl Syřan. Stejně jako všichni jeho přátelé, kteří jsou vzadu podepsáni. 3 z nich pocházeli z Antiochie, jeden z Cezareje a tak dále.
A tento muž sloužil, jak se tu píše, ve flotile v Misenu. To je fantastické. Misenum bylo od Pompeji jen přes vodu. A tamní římská válečná flotila chránila Středomoří před piráty. Takže velké námořní bitvy nejspíš nezažil. Spíš jen pravidelné hlídkové plavby po Středozemním moři, kontroly cizích lodí a návštěvy přístavů s úkolem udržovat tam klid a pořádek. Takže Garasenus byl námořním veteránem, jako jeden z neřímských občanů. Římské občanství bylo odměnou za 26 let služby. A důkazem je tento diplom. Není divu, že si ho dobře schoval. Bylo to něco jako pas, to nejcennější, co ten muž měl. Ne, daleko víc než pas. Řekněme rodný list a pas dohromady. Proto ho měl schovaný na nejbezpečnějším místě. Takže si můžeme být jistí, že je na něm jméno muže, který spal v této posteli v roce 79. Patřil tedy mezi uznávané členy společnosti a začal nový život jako řemeslník. V domě byla zároveň dílna, ve které vyráběl bronzové zboží na prodej. Už při prvních vykopávkách v 19. století se našla řada bronzových artefaktů pocházejících z této dílny. Od té doby jsme odkryli několik dalších zadních místností a také pár předních a našli různé kovářské nářadí na zpracování bronzu. Brzy ráno 23. srpna 79 je Garasenus jako obvykle ve své dílně. V antickém světě udávalo rytmus dne slunce. Jakmile bylo dost světla, začalo se pracovat. Na ulicích je živo, všechny dílny a obchody už jsou otevřené. V roce 79 byste tu viděli dlouhé chodníky lemované fasádami obchodů a dílen. A kromě toho řadu schodišť, která vedla do prvního patra, kde byly byty. K tomu si představte balkóny, které přesahovaly do ulice. Když sopka vybuchla, mnoho těchto horních pater se pod tíhou suti zřítilo. Ale dnes v domě sousedícím s Garasenovým začíná rodina svůj den. Archeologové zjistili, že zde byla restaurace. Zhruba někde tady byly dvojité dveře, které se otvíraly takhle. Takže hosté mohli přijít sem dopředu a podívat se přímo do jídelny, která byla na druhém konci. Jeden z důkazů, že v této budově byla ve starověku restaurace, se našel tady. Támhle v tom rohu bývala, jak sami vidíte, pec a přední pult. Našli jsme tu také spoustu mincí a to svědčí o tom, že restaurace měla pravděpodobně velký obrat. Malý podnik, jako mnoho dalších po celé římské říši. Měli své stále zákazníky a otevřeno obvykle velmi dlouho. Za 48 hodin už tu nikdo z nich nebude. Ale zatím každý dělá svou práci. A ulice se probouzejí k životu. Tuhle čtvrť obývají jen pracující, ale na ulici je to všeho chuť. Bohatí, chudí, všechna řemesla, všechny rasy. Obyvatelé Pompeji žijí uvnitř městských hradeb a jejich životy se navzájem prolínají. Právě teď, kdy začíná den, se tu scházejí lidé různého postavení. Náš majitel restaurace a zároveň i hlava rodiny nechává ostatní pracovat a odchází do nedalekého domu jedné z místních rodin. Je to jen pár ulic, ale přesto úplně jiný svět než ten jeho. Tohle je jedna z nejvýznamnějších adres ve městě a budova je velmi okázalým projevem bohatství, moci a prestiže. Dům jako tenhle měl návštěvníka ohromit. Především pohledem, který se mu naskytl poté, co vešel úzkým vchodem a před ním se otevřel úžasný prostor atria. A viděl skrz široké tablinum až do zahrady, do peristylové zahrady.
Vše je podle standardního římského vzoru. Atrium má typickou střechu svažující se do středu, aby voda stékala do bazénku, kde se shromažďuje a odtud teče dolů do studny. A samozřejmě sem proudí spousta světla. Tento dům zabírá stejný prostor jako celý blok domů pracujících o 2 ulice dál. A každé ráno se před jeho dveřmi koná stejný rituál. Místní muži utvoří řadu. Jsou zde, aby formálně vyjádřili úctu. A tady je tablinum, což byla tradiční ranní přijímací místnost domu. Právě zde obvykle majitel domu seděl bezmála jako na trůnu a sami vidíte, jak impozantní pozice to byla. Jak to působilo v tomhle prostoru. Návštěvník přišel z téhle strany a spatřil ho v jasném světle vycházejícím zpoza něj. Ohromující pohled. Majitel domu Poppejus je patronem, duchovním otcem svých klientů. Ochraňuje jejich zájmy, dává jim rady i peníze na oplátku za jejich úctu a loajalitu. Tento každodenní rituál se nazývá salutatio. Podle záznamů se hned po salutáciu vydal patron na fórum a čím větší dav ho obklopoval a doprovázel ulicemi až k fóru, kde se jako úředník věnoval administrativě a dalším věcem, tím větší pozornost na sebe upoutával. Bylo to znamením jeho významu. Velcí lidé nikdy nechodí sami, vždy mají kolem sebe dav. Zdá se, že život v Pompejích má svůj pevný řád. Ale zatímco Poppejus se svým doprovodem kráčí ulicemi, začíná se něco dít. Kilometry hluboko pod nimi se vytváří obrovský tlak. Tito lidé brzy zjistí, že nic není bezpečné, ani půda pod jejich nohama. Dnes je vulkanologie vědou, která dokáže předpovědět erupce monitorováním emisí. Zaznamenávají se změny v povrchové teplotě a podzemních vibracích. Samozřejmě, že Římané v Pompejích tohle neznali. A pramálo je zajímalo, že nedaleký Vezuv je ve skutečnosti sopka. Když se podíváme z tohoto místa směrem dolů, uvidíme velmi hluboký kráter. A právě ten kráter jednoznačně svědčí o tom, že v nedávné době došlo k erupci Vezuvu. I kdyby se byli obyvatelé Pompejí podívali směrem k té hoře, viděli by na nejvýš bujnou vegetaci, spoustu kvetoucích stromů a ovocných sadů. Nic by nebudilo dojem, že jde o aktivní sopku. Lidé z města ani pastýři pasoucí svá stáda na úpatí hory nevědí, že hluboko pod nimi právě začal sled katastrofických událostí. Kdybychom mohli nahlédnout do hloubky pod námi, uviděli bychom, že pod touto sopkou v hloubce 10-15 kilometrů se nachází takzvaná magmatická komora. Tímto termínem označujeme poměrně rozsáhlý prostor hluboko pod zemí, naplněný roztavenou horninou, která má teplotu kolem 1000 stupňů Celsia. Magma, které se tu nahromadí, stoupá k povrchu, protože má nižší hustotu než jeho okolí. To vede v konečném výsledku ke vzniku vulkanické činnosti. Roztavená hornina se tlačí ven. Lze říci, že signály toho je možno pozorovat dlouho předem. Lidé z města zažívali to, co by se dnes vnímalo jako vážná varování. Tohle je důkaz velké katastrofy, zemětřesení, které město postihlo v roce 62, pouhých 17 let před výbuchem sopky. Například v téhle zdi jsme našli tyto cihly, tady v rohu, jakási záplata ve tvaru kosočtverce. Původní zeď končí přesně tady. Tenhle stavební materiál je zcela odlišný. To znamená, že zeď byla znovu dostavěna ze sutin bez ohledu na vzhled. To, co je dnešním vulkanologům naprosto jasné, tehdejší Pompejané samozřejmě nevěděli.
A sice, že zemětřesení z roku 62 bylo předzvěstí erupce a že magma už se dere na povrch. Bylo jen otázkou času, kdy k ničivému výbuchu dojde. Jak se ukázalo, netrvalo to v tomto případě příliš dlouho. Z geologického hlediska je 17 let mezi zemětřesením a výbuchem sopky samozřejmě pouhé mrknutí oka. Ale Římané viděli svět trochu jinak. Pro ně byla přírodní katastrofa činem rozhněvaného boha. Takže místo toho, aby z města již bez tak odsouzeného k zániku odešli, udělali obyvatelé Pompeji opak. Snažili se své bohy udobřit tím, že přestavovali chrámy, zejména na fóru, které bylo hlavním veřejným prostranstvím. Byla to demonstrace pýchy a prosperity. Obklad z bílého mramoru musí vypadat v předvečer erupce jako nezničitelný. O 2000 let později jsou pozůstatky zdejšího fóra středem pozornosti výzkumu. Po desetiletí si archeologové lámou hlavu touto stavbou. Patří tu k největším, ale nikdo zatím neurčil, k čemu sloužila. Stojíme na jakési sloupové verandě se speciálním prvkem, kterým je vyvýšené pódium, tedy prostor, jenž se mohl využívat třeba k různým proslovům, veřejným oznámením a téměř jistě k dražbám. Otázkou je, co se tady vlastně dražilo. Ať to bylo cokoliv, zřejmě to bylo cenné. Otvory v kamenném prahu naznačují, že na dveřích mohly být mříže. Uvnitř se také nacházejí hned 2 strážnice. Šlo o jednu z nejstřeženějších budov ve městě. Zdá se, že samotné zboží se skladovalo v dlouhém uzavřeném koridoru, jehož okna se otevírala na vnitřní nádvoří. Otvory v okenních parapetech svědčí o tom, že zde byly okenice, aby nebylo vidět dovnitř. A tady vidíme ve zdi opět další díru. Mohly tu tedy být také mříže. To vedlo některé odborníky k domněnce, že uvnitř bylo zřejmě zlatnictví nebo něco, co bylo třeba střežit. Ale kdo by si takhle prohlížel klenoty? Tohle není pult, ale okenní parapet, takže já osobně si myslím, že tenhle koridor se využíval k vystavování otroků určených k prodej. Otroci. Tato budova odhaluje do značné míry neviditelnou část římského světa. Otroci byli ve starověkém Římě všude, v domácnostech, obchodech i na úřadech. Tvořili 30% římské populace a i když s nimi Římané zacházeli spíš jako s komoditou než s lidmi, nemáme o jejich životě prakticky žádné písemné záznamy. Tento příběh vznikl na základě archeologických důkazů a z těch vyplývá, že tato budova sloužila jako tržiště s lidskými zvířaty. Byla cosi jako překladiště dodávek otroků, často přepravovaných z okrajových částí říše. Tady byli drženi a posléze prodáváni. Nejspíš dostávali napít a možná se mohli i umýt ve fontáně. Přiváděli je po rampě, která vede přímo do této krypty. A kupující si je mohli prohlížet a posuzovat je těmito okny v bezpečné vzdálenosti. Ale dost blízko na to, aby si všimli nedostatků. A pak jeden po druhém byli vyvedeni ven, vydraženi a prodáni. Dražba je pro otroka rozhodujícím okamžikem. Může znamenat buď relativně pohodlnou existenci, nebo peklo na zemi. Ale ať ho koupí kdokoliv, jeho život mu nepatří. Když došlo k erupci, někteří otroci zemřeli ještě spoutaní.
Tento muž byl nalezen tam, kde upadl. Doběhnout dál už nestačil. Popel z Vezuvu nezasypal jen veškeré pompejské budovy. Zadusil i lidi, prchající, krčící se a umírající tváří v tvář nastalé katastrofě. Jakmile se usadil a stuhnul, zachoval tvary těl svých obětí dlouho poté, co jejich maso zmizelo. Archeologové našli dutiny, které zaplnili sádrou a vytvořili tak formy. I po staletích tedy můžeme vidět, jak přesně mrtvý ležel, když sopka plnou silou udeřila. Našly se také kosti. Zatím byly vykopány tělesné pozůstatky 1100 lidí. Jeden nález se však od ostatních liší vzhledem k tomu, co se u těla našlo. Během rutinních vykopávek jsme našli tohle. Zcela jednoznačně jsou to okovy. 2. Ten člověk měl těmito železnými kruhy spoutané oba kotníky. Okamžitě nám bylo jasné, co tenhle nález znamená. O tom nebylo sporu, o nic jiného se rozhodně jednat nemohlo. Podařilo se nám konečně najít první kostru otroka. Protože to byl otrok, nemá žádnou identitu. Příběh těchto kostí zůstane navždy utajen. Jedinec číslo 1 je muž. Poznáme to podle těchto nadočnicových oblouků na lebce. Také pánev zcela jednoznačně svědčí o tom, že se jedná o muže. Měřil 167 až 175 cm. Byl velmi mladý, když zemřel, mezi 20 až 25 lety, a jeho klíční kost nebyla zcela vyvinutá, stejně jako horní části pánve, jak tady vidíme. Některé kosti se nadále vyvíjejí, i když se zdá, že člověk přestal růst. To, že neměl zcela vyvinutou klíční kost, svědčí o tom, že ten muž byl v nejlepších letech. Nejsou tady patrné žádné známky podvýživy nebo třeba špatné stravy, nemá žádné zubní kazy. Tenhle člověk byl tedy zřejmě naprosto zdravý. To svědčí o tom, že tento otrok patřil k těm šťastnějším. Dobrá strava i zacházení a nemusel vykonávat těžkou práci. Mohl to být domácí otrok. Mělo je mnoho římských rodin. A v domech velkých boháčů dělali všechny podřadné domácí práce. V hlavní části domu je spousta prostoru a všechno na očích. Chcete-li vědět, kde jsou otroci a kde se skutečně pracuje, musíte jít někam za roh, kam není příliš vidět. Prostě nikdo z nich nechce do centrální části domu příliš chodit. Tady je spousta zvláštních zákoutí. A najednou také žádná krásná výzdoba. Jen holé stěny a když jsou omítnuté, jako třeba táhle, pak jen běžnou omítkou, žádné barvy, prostě nic. A všude tady je řada místností, evidentně prosluhy. Tudy se jde do stáje. Našel se tam vůz a nejrůznější zemědělské nástroje. A tohle to jsou místnosti, kde, jak je zřejmé, museli otroci žít a pracovat. Tahle místnost sloužila jako sklad. Jsou tu na zemi postavené amfóry. Už jen jak je ta chodba úzká, podívejte. To je prostě obrovský kontrast proti zbytku domu. Tam je úplně všechno otevřené, krásné, zdobené, zatímco tady je to úzké, stísněné, tmavé. A proto je zřejmé, že tu museli žít otroci. Jinak se ale otroci pohybovali po celém domě. Tady stojí otrok u dveří a v zápětí obsluhuje u stolu. Neznamená to tedy, že by otroci do místností pánů nesměli, ale jejich prostory, tam, kde pracovali, musely být jiné, jinak působit. Někdy mohl otrok v rámci domácnosti zaujímat významnější pozici. Nebo dokonce i dostat svobodu.
V tom případě mohl zůstat jako zaměstnanec svého původního pána a doufat, že svůj život dožije důstojněji. Avšak tenhle muž se toho nedočkal. Jako člověk byl absolutně ignorován, měl hodnotu pouze jako majetek a jediným důvodem, proč o něm vůbec víme, je způsob jeho smrti. Jeho tělo se našlo spolu s tělem dalšího, staršího muže. A v jaké budově byli nalezeni? Ty dva muže jsme našli poblíž věže. Snažili se uniknout před erupcí. Pro zkušenou forenzní antropoložku je stav kosti dokonce i 2000 let po smrti velmi výmluvný. Na kostře číslo 2 máme spoustu důkazů o tom, že tělo bylo vystaveno žáru. Na tomto obratli můžeme například vidět, že je zuhelnatělý. To stejné platí i pro některé další obratle. Na téhle kosti schodidla je opět vidět zuhelnatění na vnitřní straně a navíc je na jednom místě také zlomená. Tohle mohl způsobit jedině obrovský žár. To, že jsou spálené až do černa, znamená, že kosti byly vystaveny velmi vysokému žáru, podle mého odhadu mezi 300 až 600 stupni Celsia. Jak dnes už víme, tento žár způsobil náhlý, intenzivní výbuch. Jak je vidět, prakticky všechna těla, která zde byla nalezena, jsou v takzvané boxerské poloze. Je tomu tak proto, že svaly vystavené žáru se stejně jako šlachy začnou zkracovat. Týká se to hlavně svalů, které jsou normálně využívány pro flexy. Říká se jim vzpřimovače, kromě nich existují ještě natahovače. Jejich zkrácení má pak za následek polohu těla, kterou vidíme. To zároveň znamená, že tento jedinec zemřel velmi krátce předtím, než byl vystaven vysoké teplotě. Protože pokud by u něj došlo ke změnám označovaným jako rigor mortis, posmrtná stuhlost, pak by nemohl být v boxerské poloze. Znovu a znovu, jak vidíme, nacházejí archeologové těla v této poloze. Muže a ženy, které usmrtilo něco, před čím nemohli utéct. A 20. srpna roku 79 se naplnění jejich osudu rychle blíží. Zkáza je v té době již v plném proudu. Když se poslední běžný den v Pompejích chýlí ke konci, začnou se objevovat varovná znamení. Ačkoliv jejich obyvatelé vůbec netuší, co se stane, svět se jim začíná měnit před očima. Den před erupcí vystoupá magma prakticky až těsně k povrchu. Během tohoto procesu pak zároveň i proniká trhlinami v hornině. Už jen samotné stoupání magmatu způsobuje fyzickou proměnu sopky. Sopka roste do výšky i do šířky, mění se její tvar, dochází k uvolňování sirných plynů. To vše jednoznačně signalizuje, že se začíná probouzet. Toho všeho si tehdy mohli všimnout během posledních dnů před výbuchem i obyvatelé Pompejí. Když už si lidé nevšimli změněného tvaru hory ani poklesu mořské hladiny, museli cítit záchvěvy půdy pod nohama. Bohužel podle dobových římských záznamů zde byli na záchvěvy země zvyklí. Pompejané je vnímali jako součást každodenního života, nikoliv tedy jako důvod k panice. V klidu pracovali dál. Pracovní den, který začal při východu slunce, pro většinu z nich končí. Teď se ve městě jí. V římském světě se hlavní jídlo dne konzumuje odpoledne. Jako ve všem ostatním, i zde rozhoduje postavení.
Bohatí jedí ve svých domovech, u nízkého stolu na pohodlných lehátkách. Leží na nich členové rodiny i pozvaní hosté. Často se tu uzavírají důležité obchody. V tomto světě jde o společenskou událost. U lidí z nižších tříd je tomu jinak. Nemají kuchyně ani jídelny. Podle velkého počtu taveren, kterých je plné město, se zdá, že jíst mimo domov je pro mnohé téměř normou. Nacházíme se v další restauraci, kterou jsme v této části města odkryli. Jako hosté bychom prošli touto dlouhou chodbou, dostali se do těchto míst a uviděli tady po levé straně 2 jídelny. Tohle je ta druhá. Vešli bychom a v roce 79 by tu zřejmě bylo několik lehátek podél boční a zadní stěny. A jen velice jednoduchá nástěnná výzdoba. Tedy žádné luxusní vybavení, které bychom našli v lepších restauracích. Byla zde také nalezena spousta těchhle kamenů z nějaké hry. Jsou na nich motivy hlavy a ocasu. Je to jasný důkaz toho, že se tu nejen jedlo a pilo, ale zároveň také provozoval hazard. Archeologové se pokusili zjistit i obsah jídelníčku. Pozbírali odpad, který v této kanalizaci leží už 2000 let a rozhodli se dát si tu práci a prozkoumat ho. Stačí trocha vody a kysličník uhličitý. Zbytky, které takto vyplují na povrch, se pak pošlou na analýzu. Máme tu nějaká semínka, která jsme získali pomocí flotace. Tohle je třeba z jablka. Víme, že jedli mnoho odrůd jablek, ale i jiné ovoce jako hrušky a fíky. Také hodně hroznů. Našla se spousta hroznových semen a mnoho rybích kostí a šupin. Takže i chudší vrstvy měly přístup k široké škále potravin. To byla jedna z výhod rozsáhlého římského impéria. Zboží se sem dováželo z míst vzdálených mnohdy tisíce kilometrů. Objevili jsme tu jednu restauraci, v jejímž odpadu byly zbytky velice pestré stravy. Bylo tam prakticky všechno. Od mláďat domácích zvířat, jako jsou selata a jehňata až po myši, které byly považovány za delikatesu. Jídla tedy měli Pompejané dost. Je to pro ně také mimořádný den. V předvečer výbuchu sopky totiž začaly oslavy svátku zvaného Vulkanálie. Tradiční slavnosti na počest boha Vulkána. Vulkán byl římský bůh ohně. Ohně jako síly, která přináší teplo a světlo už od pradávných dob. A také bůh kovářství. Patron těch, co pracují s kovem, jako Garasenus. Římští básníci si sopky představovali jako komíny nad jeho dílnou a proto jim dali jméno Vulkány. Tady byl Vulkán i bohem zkázy. Vulkán byl tehdy bohem ohně, zemětřesení a sopek. Takže to, co se všude tady kolem během oslav odehrávalo, bylo zapalování ohňů, do nichž se házely živé ryby. Byl to způsob, jak si boha Vulkána udobřit. Ironií je, že hned druhý den Vezuv zničil během erupce úplně celé město. Mnohým z těchto lidí zbývá jen pár hodin života. Jakmile začaly miliony tun rozstavené horniny prorážet na povrch, byly dny Pompejí definitivně sečteny. Název Pompeje bude už navždy spojen se 2 věcmi. Katastrofou a dekadencí. Tohle město je neustále vykreslováno jako místo sexuální svobody a prostopášnosti. Něco pravdy na tom každopádně je. Archeologové, kteří sem v 19. století přišli, byli některými nálezy pohoršeni.
Tohle je dům bohatého bankéře, bývalého otroka mimochodem. Máme důkaz o tom, že odtud bylo něco odstraněno. A to krásná nástěnná malba, kterou zde našli v roce 1875. Okamžitě ji ze zdi vysekali a odvezli do muzea v Neapoli. Desítky děl, která považovali za příliš vulgární pro veřejnost, byly násilně odstraněny. Po většinu minulého století nebyla tato sbírka přístupná veřejnosti. A až do konce 80. let nesměly některé z těchto pokladů vidět ženy. Říkalo se tomu tajný kabinet. Tak, tady je vybavení ložnice. Vidíme tu postel, stěny jsou vyzdobeny, prostě typická pompejská ložnice. A všude tady to jsou milostné scény. Vždycky samozřejmě s milenci v posteli. Zde můžeme vidět malou mramorovou plaketu. A opět je na ní, jak jinak, postel s milenci. Teď tedy visí bankéřovi obrazy tady. Je to celkem nevinné. Nejde o zobrazení skutečného pohlavního styku, spíše laškování, které k němu může vést. Za to hodně vypovídá o sexuálních mravech starověkých Římanů. Nápadný je zejména nedostatek soukromí. To bývá v dnešní době obvykle při sexuálních aktivitách bezmála podmínkou, ale tady ložnicový sluha stojí v rohu na levé straně, jak můžete vidět, a v klidu se na pár dívá. V současné době byl obraz pod zámkem, ale v bankéřově domě visel z jediného důvodu, aby byl viděn. Byl na čestném místě mezi jídelnou a ložnicí. Hosté se měli pokochat a zároveň ocenit vytříbený vkus hostitele. Každý urozený Říman věděl, že k řádné sbírce obrazů v každém případě patří také erotická tématika, byť někdy velmi vulgární. Zde máme například jeden obraz, na němž je milostná scéna, ne někde v soukromí, schovaný, jak by se dalo čekat, ale naopak na místě, kde byl přímo před očima všech pozvaných hostů. Sexuální motivy se netýkaly jen výtvarného umění. Narazili jste na ně i při procházce po ulici. Tohle je zobrazení, které najdeme v Pompejích prakticky všude. A jedná se o falus. Když ho archeologové poprvé objevili, domnívali se, že onen dům byl nevěstinec, nebo že jde o něco jako ukazatel k nějakému nevěstinci. Ve skutečnosti však byl dům označený tímto symbolem obyčejné pekařství. A toto pekařství používalo tento symbol stejně jako mnoho dalších krámků v Pompejích, jednoduše pro štěstí. A zároveň jim měl pomáhat k prosperitě. Tady třeba k tomu, aby těsto dobře kynulo. Tento symbol je vytesán či namalován na zdech po celém městě. Byl dokonce nalezen na užitkových předmětech v domácnostech. Tyhle zvonky se nazývají tintinábula. V podstatě je to falus, z něhož někdy vyrůstá ještě další falus a na tom jsou zavěšené zvonky. Nechápeme, k čemu to sloužilo. Možná jako zvonek u dveří, talisman nebo náboženský předmět. To není jasné. Jasné však je, že tato lehtivá vyobrazení v mnoha případech symbolizovala také prodejný sex. V této úzké uličce je budova, která bývala vyhlášeným nevěstincem. Stále patří k největším místním turistickým atrakcím. Jedna věc je na tomto místě překvapující. Když se podíváte dovnitř, do pokojů, vypadají dost nevábně. A je těžké představit si, že by se tu někdo zdržoval déle, než bylo nezbytné. Přesto, když se podíváme na obrazy, jež jsou v chodbě, lze o nich říct, že jsou dost kvalitní, možná i nádherné. Muži i ženy jsou celkem pohlední. Na postelích nádherné přehozy, takže malíř tímto způsobem jitřil fantazii venku stojících zákazníků. Mohli si představovat, jak bohatí prožívají své sexuální hrátky. A potom přišla samozřejmě realita a s ní rozčarování z toho, co tu našli. Na stěnách jedné z těchto místností jsou vyškrabány pozoruhodné záznamy, jakési hodnocení zákazníků.
To, na co se právě díváme, jsou jména těch lidí, kteří sem chodili, aby si v rychlosti užili s prostitutkou. Za tyhle služby platili velmi málo, jak jsme zjistili. Bylo to tu levné. Tady je například vyryto, zaplatil jsem 2 asy. To je za hubičku, protože 2 až 4 asy stál pohár obyčejného vína. Nejdražší ze zdejších prostitutek stála 16 asů nebo denár. Muselo jít o velmi mimořádnou otrokyni. Říkám otrokyni, protože ze záznamů na této zdi kromě jiného víme, že jména prostitutek jsou většinou otrocká jména. Bylo to levné, takže muži z chudších vrstev chodili kvůli sexu sem. Bohatí měli za tímto účelem vlastní otrokyně. Ovšem napříč společností nebylo každopádně nijak nepatřičné hledat sex mimo manželství. Neexistovalo zde žádné stigma spojené s návštěvou nevěstince. Víme to dokonce i z literárních zdrojů. Třeba Horácius vypráví o starším muži, mravokárci, který schvaloval mladému muži, příslušníků nejvyšších vrstev, návštěvy nevěstince. Proč? Protože tak uchránil vdané ženy a pany ze svého vlastního prostředí před jeho chtíčem. Podle záznamů byli v těchto podnicích k dispozici i mužští prostituti. Pro římské muže nebylo žádnou ostudou provozovat sex se ženou nebo dokonce i s mužem, pokud byl ovšem tím, kdo přitom zastával aktivní roli. Lidé starověkého Říma žili podle vlastních pravidel. Ve srovnání s kterýmkoliv jiným místem na světě zde měli v té době svobodní lidé vysoký životní standard. Ale 24. srpna roku 79 tento způsob života skončí. S ránem přichází hrůza. 24. srpna 79 v 9 hodin ráno mohli lidé z Pompeji vidět slabý kouřový sloupec, který vycházel z kráteru, podobný jako je tenhle. A ten zanechal na svazích v okolí sopky tenkou vrstvu popela. Pak najednou v 1 hodinu došlo k erupci. Výbuch vynesl do ovzduší téměř 4 kilometry krychlové kamenů a popela. A obyvatelé Pompeji byli přímo pod tím. Někteří lidé jsou stále v domech. Jiní ven ani nemohou. V domě jednoho z boháčů tým malířů právě dokončuje svou práci. Ti se o nebezpečí dovědí pouze díky otřesům a vibracím. Připadá jim, že země se rozestupuje a chrlí oheň do výšky 45 kilometrů. Tohle je okamžik, kdy se veškerý život v Pompejích zastaví. Kdo může, utíká pryč. Když došlo k erupci, malíři tu již pracovali, než se rozhodli dát se na zběsilý útěk. Jeden z nich spěchal tak, že převrhl nádobu se sádrou, která se rozstříkla po téhle malbě. Takže nejde o nějaké zhutnění. Tohle vzniklo v okamžiku, kdy sádra vystříkla na zeď. Přitom, když se malíři snažili utéct. Tato sádra jakoby byla symbolem veškeré paniky, která vypukla před 2000 lety, když došlo k výbuchu. Utíkali tak rychle, že tu všechno nechali. A stejně marně. Vítr hnal oblak plynu a popela směrem na jihovýchod od hory, tedy přímo nad město. Popel se postupně ochlazuje a padá. Malíři vstupují do scény chaosu. Podle záznamů očitých svědků se někteří snažili chránit tím, že si zakrývali hlavu. Ale město teď začínají bombardovat kameny. Některé jen omráčí, jiné zabijí.
Do pozdního odpoledne zasypala ulice a zahrady sopečná suť až do výšky 1,5 metru. Ti, kteří v té době byli ještě stále uvnitř domů, museli čelit novému nebezpečí. Mnohé z budov se začínaly pod tíhou sopečné suti hroutit. Je zřejmé, že tahle chudinská čtvrť se svými chatrnými domky byla na řadě první. Lidé vybíhají z domů s dřevěnými střechami ve víře, že mohutnější kamenné stavby je dokáží ochránit. V zadní části čtvrti, kde žil i majitel restaurace, je divadlo s krytou chodbou. V těchhle chvílích mnoho obyvatel utíkalo na tato veřejná místa, jejichž zdi byly masivnější a pevnější a slibovali přece jen lepší ochranu. Před 24 hodinami měli tito lidé domov, obživu, práci, pohodlný život. Teď sledují, jak to, co neschořelo, zasypává suť. A jsou bezmocní. Bylo to právě zde, kde archeologové našli spoustu těl obětí z Pompejí a hodně těch lidí sem přišlo z chudinské čtvrti. Většina těchto obětí zemřela během další fáze erupce. A to následkem série pyroklastických proudů, které dosahují teploty přes 700 stupňů Celsia a rychlosti více než 320 km v hodině. Pyroklastické proudy jsou směsí žhavých sopečných plynů, úlomků magmatu a sopečného popela a jsou pohyblivé. Díky svým vlastnostem jsou jednou z nejvíce devastujících forem sopečné činnosti. Jsou mnohem nebezpečnější než tekoucí láva díky své kinetické energii a rychlosti. Oběti se udusí a pak jejich těla zasype nános sopečného popela. Tak zemřeli i tito dva muži, spoutaný otrok a jeho společník, oba dva stejně. Až do okamžiku své smrti se snažili před pohromou utéct. Dosud bylo odkryto více než 1000 lidí, kteří zahynuli tímto způsobem. Mohou tam být další stovky, stále pohřbené pod vrstvou popela, který pokryl celou tuhle oblast. Vykopávek už tady za tu dobu bylo tolik, že je málem k nevíře, že tyto budovy byly kdysi zcela zasypány. Archeologové ponechali tuto část města nedotčenou jednoduše proto, aby názorně ukázali, kolik toho sopka na Pompeje vychrlila. Tady byla základní úroveň terénu. Ten den, kdy došlo k výbuchu sopky, tedy v roce 79. Během několika hodin se kompletně změnila díky spoustě sopečného materiálu, k jehož nahromadění tu došlo. Tady to můžeme velmi dobře vidět. Tohle všechno sem jednoduše napadalo. Erupce trvala celkem 3 dny. Uvnitř městských hradeb se nashromáždilo 7,5 milionu tun suti. Co však tento nápor popela, ohně a kamenů nezničil, to uchoval. Město ovšem rázem zmizelo z mapy a pomalu se vytrácelo i z paměti. Pompeje pak zůstaly téměř 1500 let v zapomnění, dokud nebyly náhodou znovu objeveny. Římská říše, která nad zničením města truchlila, zanikla navždy. Ale Pompeje mohly začít nový život. Sopka znovu vybuchla ještě mnohokrát. Její popel dopadl až do Istanbulu. Přesto se sem každý rok archeologové, historici i turisté vracejí. A každý rok tu najdou něco nového. Výsledkem archeologických vykopávek byly nálezy cenných uměleckých předmětů z dob starověkého Říma. Odhalili však zároveň něco mnohem cennějšího.
způsob života dávno zaniklé společnosti. Života lidí, kteří by jinak upadli v zapomnění.